Dobré ráno, hrvínkom na světlo, ať mě vidíte. Je, nevím kolik je, asi 8 hodin. My jsme vstávali, já jsem teda vstávala asi v 6:30, prvorozený vstával trošku dřív. Myslím si, že jsem to včera neřekla, mám ho doma, asi ho nechám celý týden doma, protože kašle a už kašle minimálně druhý týden. Koukám, že ještě jedna věc mi chybí, aby jsem byla ready pro dnešní den, ještě se musím učesat. Co jsem chtěla říct, že dneska mi teda asi za hodinu přijede na návštěvu kamarádka a jdu teďka sebrat prádlo nahoru, co mám, protože už mi i pere pračka, tak aby jsem to potom rychle vyházela, ještě do pere, aby jsem to stihla, aby jsme byli na návštěvu ready. A ráno jsme měli, jsem si udělala takový jako hezký, že jsem si zameditovala, manifestaci jsem si udělala, napsala jsem si něco do deníku, a takže jsem měla takový hezký pomalý pro sebe. A přesto mě ale děti naštvaly. Co jsem jim chtěla říct je, že je to prostě náročný, no, že i když se snažíme, tak to neznamená, že nevybuchneme. Já si myslím, že na sobě docela pracuju. Že opravdu jsem se neměla ráda jako matku, že jsem hodně řvala na děti, i jsem je uhodila. A fakt se snažím najít různý způsoby, cesty a vlastně najít i ty příčiny, co mi to právě spouští. Ale že to neznamená, že prostě mě nikdy nic nerozčílí a že mě ty děti nebudou schopný potom rozhodit, tak to není. Tak jsem jenom chtěla dodat asi vám nějakou taky kuráž nebo jak vás utěšit, že si myslím, že se to vlastně stává každému, někomu víc, někomu míň. Každý prostě potřebujeme nějak jinak dobíjet ty baterky, nějak odpočívat a načerpávat právě tu trpělivost. A tohle je vlastně něco, co s váma chci hodně sdílet a inspirovat vás v tomhle tom, protože podle mě jsme jako skoro všechny, jako, který vyloženě na ty děti neprdíme a nemlátíme, nedáme někam do děcáku, nebo tak, tak si myslím, že jsme dobrý mámy, že se prostě o to snažíme, děláme, co zrovna můžeme, co je v našich silách, co je v našich jako vědomostech a tak. A ano, samozřejmě děláme chyby, ale to je normální, prostě nikdo není dokonalej a podle mě je dobrý i, že ty děti vidí taky, že my nejsme dokonalí, že právě potom nebudou se hnát za nějakým perfekcionismem, ale je tohle to věc, ve které si myslím, že právě já jsem se posunula, že o to, jak jsem na sebe nahlížela, že jsem fakt jako hrozná matka, tak si začínám víc věřit a chtěla bych to i nějak zpracovat a předat vám tohleto, protože si myslím, že hodně matek o sobě takhle pochybuje a že je to hrozná škoda. Jsem si chtěla vzít boty, že jdem na zahradu a normálně jsem zjistila, že tam mám pavučinu a bydlí mi v botě pavouk. A na zahradě mám spoustu projektů, spoustu věcí, které bych tady ráda udělala. A jedno takové mrzení, jeden projekt, který jsem začala už před nějakou dobou a trošku jsem se na něm zasekla teďka na jedné věci. A uvidíte ho teda až v příštím videu, teďka má se možná dám jenom nějaký malinký nádech, nějaký lákadlo na příště, ale to bude teda v jiném videu. A pak si tady chvilku dám nějakou pohodičku, kafíčko asi ledový si udělám, až kousek odmakám a budu se taky věnovat dětem. A večer už mě potom čeká ještě vzájemný koučování v rámci kurzu coachingu. Tak s jednou kolegyňkou, co se mnou chodí do toho kurzu, tak se dneska budeme vzájemně koučovat, tak se na to moc těším. Dneska jsem úplně zapomněla natáčet, nějak jsem na to neměla myšlenky. Teďka aspoň jsem vás chtěla pozdravit od knihovny. Byla jsem teďka vrátit knížky do knihovny a jedeme. Mám děti obě a jedeme do krámu, tak jsem na to zvědavá na nákup, jak se s nima zvládnu. Zdráčata máme jim. My jsme se vrátili teda teďka z nákupu a já jsem viděla ve videu pod vlivem čokolády, že tam dávala nákup, takový rodinný týden, tam jsem byl, tak vám taky ukážu, co jsem nakoupila. Kluci byly teda fakt zlatý, byly za odměnu. Nemohla jsem se vynachválit, fakt se jich chválila a možná, že jsem to udělala trošku předčasně, protože teďka máme scénu kvůli tomu, že jsme si museli umýt ručičky.
ale zase jenom jeden, druhý je stále hodnej, s lízátkem teďka za odměnu. A já vám to jdu teda ukázat, protože už je docela dost hodin, tak ať zase stihnu zprocesovat takový ty večerní rituály. Tady ještě co mi vyndali kluci, když mi pomáhali to vynášet. Takže tady máme těstoviny nějaký, šunku, salát, tady máme ještě jednu šunku a tady mám takový chlazený mražený, to si budu neuklidit. Kukuřici jsem vzala, hrášek, to si uděláme polívku, slaninu tu dáme taky do té polívky, nějaký paloučky a pomazánku, ano, pomazánkové máslo, taky na pomazánku, děkuji pomocníku. Tak nohy si uděláme s rajčátkama, parmezán, humusu si dám asi já do té večeři. Co tohle je, jo, zmrzka, to půjde taky ne do mrazáku, nějaký másla, tam jen fakt si tak jsem jich nakoupila víc, pudinky, jogurt a smetany. Tady jsem vzala pečení, si dělám vylítaný ptáčky, tak udělám asi spoustu půlku schovám na pách. Tady máme do foroty do mrazáku mix kuřecí prsních a stehenních řízků a tady máme hovězí na rajskou. Děkuju. Tady máme nějaký pečivo, co si dáme na večeři teďka. Knedlík, ten bude v té rajský, ten nám dáte asi do mrazáku, tousták. Někdy v průběhu, tady nebudeme k večeři toustíky. Tady mají kluci na snídani. A já sebou přesvědčeně zítra na kurz. Chlebík odevřu, aby se nezapařil. A rohlíky ty dám, tam byly okousané a na zbytek taky do mrazáku. Tady tortilky, oříšky, věnečky, kapsičky, ořechové tyčinky. Ty tašce byly teda 4 rajčátka, tady loupaný rajčata, ty tam měly v akci, teďka je najít nepotřebuju, ale vzala jsem je do zásoby, protože pak používám třeba když dělám dál nebo různé omáčky, proto teda na tu rajsku a tady různé oříšky a sušené ovoce ke sváče. Líka jsem vzala 4, kdyby byly v akci, tak vezmu celý karton, těch máme fakt spotřebu. Kefír jeden pro kluky, tenhle se vezmu zítra ke sváče. Nějaký síry, tu goudu tam měli v akci na Lidl kartičku, takže to jsem vzala jich i víc do zásoby. Ta vyňáku to mám taky spotřebu, protože to používám hodně na pomazánky, ale i třeba do nějakých omáček dávám ta vyňák. Vinecký chtěl prvorozený, to chtěl taky prvorozený, tohle jsem chtěla já, to já můžu. Tady mám pro ségru a tohle taky chtěli kluci ještě za odměnu. A čapla jsem tam narychlo cibuli, vlastně tam ještě mám pytel, brambor a košený ořechy a co to je, jabka. Takže cibuli, rajčata, borůvky, banány, těch máme taky spotřebu, zvažovala jsem, jestli jich mám vzít tolik, protože nebyly v akci, ale fakt je, jakoby jíme hodně, tady ještě tam hodil do košíku zase nějaký z kluků jablíčka, okurku, papriky a mrkvičku a pár lusků máme. Takže už jsem našla účtenku a třeba 5000, 3520,45 to stálo. No a myslím si, že s tím jako na takovýhle velký nákup pojedu zase třeba za 2 týdny, ale s tím, že určitě uděláme nějaký menší nákup ještě tady. No a moc by mě zajímalo, jak to máte vy, kolik, jestli si to počítáte, kolik tak utratíte za drogery a jídlo takhle za měsíc, protože mně přijde, že utrácíme hrozně hodně a nevím, jestli jako, čím to je. Nechci to řešit na úkor té kvality, ale chci prostě nějak to asi optimalizovat, protože inflace, no.
se poslední měsíc a půl právě v 10 hodin začnu chodit spát, převážně neúspěšně, ne, ale většinou to je aspoň do těch 11. No, takže já se teďka půjdu nějak vykoupat, než se mi to upeče. A pro dnešek se s váma teda loučím. A třeba zase zítra. Dobrou noc.